přežila dneska ve zdraví. Ty nechceš? Ale chceš. Jasně, že chceš. Půbítěk, tak. Ahoj všichni, já vás moc vítám u dalšího dílu svého Morčo seriálu. Dnešní díl je točený na přání a je to o tom, co vlastně obnáší chovat dlouhosrsté morče. Nebyl to díl, který jsem úplně plánovala, ale protože jste si o něho hodně psali, tak ho teda pro vás točím. Předem vás musím upozornit, že nejsem profesionální chovatel dlouhosrstých morčat a nemám morčata na výstavy, nikde s nima nejezdím a když mám doma dlouhosrstý morče, tak je to spíš proto, že jsem si ho pořídila omylem, protože jsem myslela, že bude krátkosrstý a pak se z něho vyklubalo něco úplně jiného, než původně mělo. Já jsem až donedávna měla dvě dlouhosrstý morčata, u obou jsem si myslela, že nebudou dlouhosrstý a nakonec prostě byly. To jedno už nemám bohužel, ale mám tady Zlatušku, kterou jsem si původně pořídila v domnění, že bude krátkosrstá, že z ní nakonec vyroste něco takového, jsem zjistila, až když jsem si pro ní přijela do Brna, viděla jsem její rodiče, kteří měli oba dlouhý chlupy, takže v podstatě je to takové překvapeníčko. A vůbec ničemu to nevadí, protože Zlatuška je naprosto zlatá, proto se taky jmenuje Zlatuška. V čem se tedy dlouhosrstá morčata liší od těch krátkosrstých? No, především tím, že mají dlouhý chlupy, což vás už asi napadlo, že ano. A tím pádem se i liší péče o ně. Je důležité si rozmyslet, jestli máte morče k výstavním účelům. V tom případě vám tohle video je celkem k ničemu a prakticky ho můžete vypnout. Pokud ale máte morče na mazlíka a je zkrátka dlouhosrstý, nebo plánujete mít dlouhosrstý morče na mazlíka, je potřeba počítat s tím, že mu rostou prostě dlouhý chlupy a tomu způsobuje v životě určité obtíže. Já nejsem přílišný obdivovatel dlouhých chlupů a nemám žádnou speciální slabost pro dlouhosrstá morčata. Mně se vlastně víc líbí ty krátkosrstý, taky protože jsou praktický a jsou v podstatě bezúdržbový. Spoustu věcí nemusíte s nima dělat právě protože mají ty krátké chlupy. Zlatuška strašně nesnáší být mimo svůj domeček a většinou se strašně bojí. Dlouhosrstým morčátkům rostou dlouhý chlupy prakticky všude, to znamená i na zadku, i na bříšku a to jim způsobuje problémy s pohybem a taky při vylučování. Pokud máte dlouhosrstý morčátko a neudržujete jeho srst, tak se vám velice snadno může stát, že si ho chcete pochovat a zvednete vlastně morčátko a máte úplně mokrou ruku, protože má prostě pročuraný chlupy na zadku. Zlatušce musím stříhat chlupy hlavně tady na zadku, vidíte, že má tady mikádo. Zlatušku, já jsem chtěla, bys byla v záběru. No, promiň. A pokud Zlatušku nestříhám, tak bývá problém, že ona si úplně pročůrá všechny chlupy, které jsou vlastně v okolí jejího zadku a ta vlhkost jí prosákne až nahoru úplně na záda a takže potom je vlastně vlhká až v půlce svého těla. Není to tak, že by si čůrala na záda, ale zkrátka jak neustále čůrá a se cítí tu vlhkost, tak jí to od spoda prolne až nahoru. Z toho důvodu je potřeba ji pravidelně stříhat, hlídat, jestli ty chlupky má dostatečně krátký. A kromě toho je potřeba i umývat, protože ona vlastně tím, že jsou tam ty chlupky kolem zadečku trochu delší, tak přestože je stříhám a zkracuju, tak stejně si na ně čůrá a bývá to problém, protože se tam pak množí bakterie, no to začne zapáchat a dlouhosrstý morčátka potom můžou chytit zánět, pokud jim nebudete umývat zadeček a pokud jim nebudete zkracovat chlupy kolem zadku. Jak je to u výstavních morčat, úplně nevím, jo? Protože mám za to, že výstavní morčata se myslím nesmí stříhat na krátko, že to musí zůstat jako dlouhý, aby byly prostě krásný, do jaké míry vlastně profesionální chovatelé zastřihují dlouhosrstým morčatům zadek, to já nevím. Ale všimla jsem si, že vždycky, když Zlatušku ostříhám, hlavně na zadku a kolem paciček nakrátko, takovým způsobem, že je vlastně celá na mikádo a netahá za sebou chlupy, když je na procházce, tak Zlatuška je potom mnohem aktivnější, mnohem víc chodí, má lepší náladu, je komunikativnější a mnohem spokojenější. Takže jde vidět, že vždycky, když je zarostlá a hlavně, když si čůrá na ty chlupy kolem zadečku, tak má i horší náladu, protože morčátka mají rády čisto a sucho a když je zkrátka v nečistým a mokrým a smrdí to, tak to kazí její náladu a potom je taková prostě nerudná, naštvaná a nelíbí se jí to. Ke stříhání jeho zadku používám klasické nůžky, tady tyhle. Mám doma i elektrický strojek, ale ten nepoužívám tady na ty delikátní party a opravdu vždycky vystříhávám po malinkatých kousíčcích úplně opatrně nůžkama,
Vy jste psali, že to chcete vidět, já vám to možná někdy ukážu, ale ne v tomhle videu. Kromě zkracování chlupů na zadku je potřeba hlídat i chlupy kolem nožiček. Morčátka, když mají hodně dlouhý chlupy i tady vepředu, na náprsence a na krku a takhle mají ty krátké pacičky, tak oni když chcou chodit, tak si pak vlastně šlapou po chlupech, kterým rostou tady a pak si vlastně přišlapujou. Jo, to je jak kdybych já chodila po čtyřech a přišlápla si vlasy pokaždé, když chci udělat krok. Z toho důvodu zkracuju chlupy i na bříšku, i na bocích těla, i tady pod krkem, aby Zlatuška vlastně když jde, tak aby měla volný prostor. A ona stříhání nemá ráda, ale je během něho hodná, nechá si všechno líbit. A když ho dostříhám, tak jde na ní vidět, jak je šťastná, protože hnedka pozná, že se jí dobře chodí a že nezakopává o svoje vlastní chlupy. Pokud budete chovat dlouho srsté morče vyloženě na mazlíka a ne na výstavy, tak vám určitě doporučuji zastříhávat ty chlupy, pokud možno na co nejkratší, aby si morčátko po nich nečůralo, aby si po nich nešlapalo a aby je za sebou netahalo, protože ho to omezuje v pohybu. Problém u dlouhosrstých morče taky bývá, že ta srst, jak je dlouhá a jak je hustá, tak bývá větší riziko, že se zapaří. To znamená, že když to morčátko vykoupete a necháte ho v nějakých podmínkách, které jsou zkrátka nevhodné a ono nějak blbě schne, tak se mu může ta kůže zapařit a může chytit nějakou plíseň nebo nějaký takový podobný problém. Jakože já jsem se Zlatuškou řešila plíseň, když jsem ho měla u sebe asi druhý měsíc, to byla ještě hodně mladá, tak jsem mi takhle odklopila ucho a pod tím uchem přímo pod ním měla takový hnusný škraloup plesnivej. Tak jsem jí to 2 týdny léčila koledním stříbrem, homeopatikama a taky jsem jí dávala 3% peroxid přímo na to ucho. A to se jí krásně spravilo, Zlatuška se nechala přeléčit, ani jako neprotestovala proti peroxidu, což bylo super. Takže plíseň jsme vyléčili a už se nám nikdy nevrátila, pak měla ještě zánět oka, to jsme taky zvládli, to bylo taky dobrý, ale to už nemá co dělat s její srstí. Takový můj osobní speciální tip, všimla jsem si, že dlouhosrstý morčatka bývají línější a víc neochotný k pohybu, protože když vypustím morčatka ven, tak ty krátkosrstý všechny běhají, ale obě dlouhosrstý, co jsem měla, tak se prostě venku báli. Dala jsem je mimo domeček, oni seděli jak pecka a nedostala jsem je prostě z té špatné nálady ani náhodou, vidíte, že Zlatuš aj teď se schovává. Kromě toho, že jsou dlouhozrstý morčátka línější, jsem si všimla, že jsou to i větší otesánci. Obě moje dlouhozrstý morčátka měly sklon k tomu být tlustý, jakože Zlatuška je trochu tlustá, ale nemůžeme to říkat moc nahlas, aby se náhodou neurazila, jo? Spousta webových stránek doporučuje dlouhozrsté morčátko denně česat. No. U mě se víc osvědčilo to stříhání, protože když jsem nakupovala hřebeny, tak jsem celkem narazila, že to morčátko je s nima nečesatelný. Například tenhle hřeben, ten je úplně na houby, jo, s tím jsem neučesala vůbec nikdy nic a i když má vlastně takhle ty zuby, tak se vůbec do té srsti nedostane, prakticky úplně na nic. A až dotočím tohle video, tak ho zahodím. Tenhle kartáč je taky úplně na houby, totálně. Taky jsem s ním nikdy nic neučesala, stál pár korun, je plastovej a prostě jako to jezdí jenom po povrchu té srsti, dovnitř se prakticky vůbec nedostanete a vůbec nic s tím nevyčešete, takže nevím jako s čím lidi ty morčata češou. Potom jsem koupila tenhle hřeben, ten trochu líná, původně na kočky. Kam jdeš? Kam jdeš? Dělej mi tady krásku, zlatovlásku. Co? Zlatuško, buď moje krásná, hodná morčínka. Dělej mi tady krásu, tak. Buď sexy, baba. Tak. Podívej, kolik se na tebe dívá morčáku do té kamery. Tě všichni zbožňujou. Jsi krásná, sluší ti to. Nestyď se. Ukaž své špeky, nestyď se za ně. Buď body pozitiv. Pak jsem koupila ještě třetí kartáč, to je tady ten, byl původně pro kočky, je z přírodních štětin a dřevěnej a Zlatuška ho vidí a už zdrhá. Musím přiznat, že tímhle hřebenem, který je původně určený pro kočky a koťata, tak jsem Zlatušku párkrát učesala. Trochu to funguje, nějaký chlupy to stáhne, ale samozřejmě, že zase jezdím jenom po povrchu a ve skutečnosti tu srst vůbec nepročešu. Jediný, co funguje, je prostě rukama pěkně, takhle, drpkat, hladit a člověk nějaký chlopky trošku vytáhne, ale Zlatuška moc nelíná a jinak úplně nejjednodušší je to prostě ostříhat na krátko a nemusíte vůbec nic řešit. Tak abych to zhrnula, v čem je teda rozdíl? No,
Krátkosrstý morče má pořád čistý zadeček. Dlouhosrstýmu morčeti musíte zkracovat chlupy kolem zadku, aby si nepročúralo tu srst. A když už si ho pročůrá, tak teda musíte zastřihnout a umýt zadeček a musíte umýt třeba takhle až do půlky to morče, protože ono bývá fakt jako, to mývá vlhký až úplně nahoru. Což u krátkosrstých morčat opravdu není. Dlouhá srst taky omezuje v pohybu, takže musíte obstřihávat i místa kolem paciček, aby morčatko mohlo dobře chodit, protože když to neuděláte, tak ono prostě nechodí, nechce chodit, protože ho to bolí a šlape si po chlupech. A to, co jsem vypozorovala já, není to teda ničím speciálně podložený, ale obě moje morčata, které jsem měla dlouhosrstý, byly línější, byly to větší otesánkové, byly náchylnější na kožní problémy. A obě moje dlouhosrstý morčatka nechtěly chodit na procházky, vždycky se bály, načůrali pod sebe loužičku a nešli nikam. Takže jak vlastně venčím zlatušku? Zlatuška se nechá vyvenčit jenom v ohrádce, která je ohraničená, to znamená, že jí dám deku a kolem té deky vlastně postavím zábrany a rozložím jí tam domečky, který ona zná a potom zlatuška chodí a nemá problém, tam ona se nebojí, ale jinak zlatuška prostě nikdy na volno nikam nejde, ona sedí uprostřed místnosti jak bobek a když jdu k ní, tak se jde ke mně schovat a to je asi tak všechno. Nevím, jestli všechny dlouhosrstý morčátka jsou takový poserové, ale tohle je zkrátka věc, které jsem si všimla. Možná to neplatí na všechny, ale u nás to tak je. Jestli se vám dlouhosrstý morčata líbí a chcete nějaký doma mít, tak určitě do toho jděte. Počítejte jenom s tím, že se teda budete muset starat o tu srst. Počítejte s tím, že je to trochu víc práce, ale ne nějak extrémně moc. Jako jednou za 14 dnů zastřihnout morčiti zadek a opláchnout mu zadek ve vaně. To jako není zas takový jako hrozný problém. Jinak v podstatě je ta péče stejná. Tak jo, to je pro dnešek všechno, už se pomalu začíná stmívat, tak to budu muset zalomit. Mějte se krásně, starejte se hezky své morčátka a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj! Tatuška nikdy papu nelobí. Tatuška je věrný a vděčný strávník. Tatuška moc nespolupracuje, nemá ráda kameru a nesnáší být mimo svůj domeček. Vlastně Zlatuška nesnáší i procházky a Zlatuška nesnáší úplně všechno, co je spojené s aktivitami mimo její domeček. Já to video nikdy nenatočím, když budeš takhle roztomilá. Jo? Jej, domaný. Zlatušce stříhám úplně krátký chloupky na zadku, to znamená kolem nožiček a na zadečku a kolem otvoru, kde dělá bobky. A Zlatuška už toho má plný zuby. Takže já Zlatušku vrátím zpátky domů za holkama.